Ahoj holky, mě napadlo vrátit se ještě, nebo holky všichni, mě napadlo ještě vrátit se, protože když jsem tam dávala ty taštičky, tak jsem si uvědomila, že bych vám mohla ukázat ještě stojany na štětce od elfů, o který jste, nebo ne o který, ale na který jste se mě taky hodně ptali, jestli náhodou nemám, a já samozřejmě mám a mám oba. Takže vám ukážu stojany od elfů na štětce. Já jsem je nechala plný, protože vyndávat těch milion štěců, nevím. Když jsem dělala video, jak skladuju kosmetiku, tak jsem ještě neměla ten velký. A hlavně jsem spoustu štěců měla právě ve studiu, protože jsem dělala tu mega recenzi. Tudíž dneska vám to můžu ukázat. Takže začneme tímhletím malým stojanem. Je trošku takové jako opatlaný, tak prosím vás, neberte si to úplně jako jo. Tak, tenhle ten stojan stojí 129 korun. Je to takovej jakoby plast, ale takovej bytelnější plast a je krásně matný. Moc se mi líbí veškerá vlastně studio řada a tyhle ty matné věci, protože vypadá opravdu moc hezky. Teď nevím, jestli vám to ukážu ze spodu, když tam mám nastrkaný ty věci. Tady zase logo, vlastně jediný, co je lesklý, je vlastně logo a zbytek toho stojanu je matný. Myslím si, že za 129 korun naprosto v pohodě stojánek. Já teď zase nemám v něm úplně všechno, ale mám v něm především takový ty linky, lesky a takovýhle věci. A ještě, jo, jeden štětec, který tam vůbec nepatří. A ještě ke všemu jeden tuším od Meku, který jsem našla. Pozor, takže možná ještě o něm taky bude nějaká recenze, až vám zase něco ucelím, co jsem jakoby našla. No, takže malý stojánek, docela pěkný, musím říct bytelný. No a jdeme na velký stojánek, neboli Large Brush Holder, a ten stojí 379 a ten je takhle veliký. Doufám, že tam vidíte, jak mám teda opatlaný trošku, jo. No tak přivřete očička, jo, prosím vás. A ten teda vypadá takto. Takhle ze zadu, ze spoda teda se tu, jako mám dojem, že ze spoda vám asi neukážu, protože by mi to všechno vypadlo. Vidíte, že mám opravdu plný, docela hodně plný. No, takže ten stojan je dělený na tři díly. Já jsem přemýšlela, jestli vám to jako vysypávat nebo ukazovat prázdný, ale mně přijde lepší ukázat vám to plný, abyste viděli, jak on vypadá, kolik se do něj vejde, jo. Takže vidíte tady jedno, tady druhý dělení, takhle to vůbec není vidět, což mi přijde skvělý, že to je takový jakoby hezky ucelený. Zase je krásně matný a tady vlastně to lesklý lesklý logo. A k tomu na stojánku musím říct, že co teda jakoby jsem byla trošku zklamaná, je, že tady měl vadu. Když se podíváte, tady má takový malinký puntíček, takový úplně maličký puntík. Tak, vidíte to tady, takový puntík. Jakoby světlejší, prostě z výroby nějaká vada. Ale nepřipadá mi to nic dramatického, vzhledem k tomu, že ho asi za chvilku otluču. Já jsem to schválně nechala, jak to je, ale asi to normálně černou fixu, jenom takhle zaťupknu a myslím si, že to bude úplně v pohodě, jo. 379 korun bez jakýkoliv slevy je docela dost, mi přijde, jo. Tohle za těch 125 mi docela připadá OK, nebo 129, ale tenhle si myslím, že by mohl stát maximálně takových 200 pade třeba. Myslím si, že je úplně strašně předražený, jo, nebo ne strašně, ale dost předražený. Každopádně já jsem ho chtěla, protože mi to připadá super řešení na štětce, a prostě připadá mi fajn, vypadá velice hezky, tak jako elegantně, decentně. Je to takový prostě jednoduchý, pěkný řešení, teda ten se k tomu dá takhle jenom přišoupnout. Výhoda je zase, že jsou úplně stejně veliký, takže to je docela fajn, jakoby, že to prostě můžete jenom navázat, anebo samozřejmě ho dá někam samostatně. No, takže jak vidíte sami, toto je můj držák na štětce, mám jich tam fakt jako dost. A musím říct, že jako je pěkný, mně se líbí. Jo, říkám, cena by mohla být nižší, ale já jsem prostě chtěla nějaký pěkný stojan na štětce a řekněme si to upřímně, kolik takových štěců se tady dá koupit. Takže já jsem to měla různě v kelímkách a různých prostě takových, prostě v kelímkách, vlastně v různých kelímkách, jo, drátěný je ve sklenicích a tak. A tohle mi připadá jakoby skvělý, elegantní řešení, jednoduchý. A sice to jakoby stojí nějakou tu cenu, ale zase je opravdu pěkný bytelný a strašně se mi na něm líbí, že je takhle matný. To se mi líbí opravdu moc. No tak to je vše, to bylo jen takový rychlý, super rychlý videjko ke stojanům o štěcích, který se vám doufám líbily. Mějte se hezky a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!